Tak můj vztah s pohádkami je kladný určitě, protože mám 2 děti a několik let zpět jsem jim tedy taky pohádky povídal. Teď už jsou dospělí, tak už si to neužiju, ale nicméně si myslím, že ten nápad byl dobrý. Myslím si, že po tom, co jsme soutěž vyhlásili, se nám sešla strašná spousta pohádek a já věřím, že ta pohádková knížka, kterou jsme teď vydali, a za které jsme dneska četli, nebude poslední.